No, ty brďo. Jo, tak tady jsem našel takovou klikatici a líbí se mi. Jsou to krátké, ostré zatáčky, ten asfalt tam není nic moc, ale jako dá se. Já jsem dneska nechtěl vůbec nikam vyjíždět, i když je pěkně a nakonec jsem si řekl, že zkusím něco najít a tady to nevypadá vůbec špatně. Tady vlastně, jak se vyjede za tou kanicí tady, tak uvidím, co z toho bude, možná z toho bude nějaké pěkné video, snad jo, ale jako dobrý, není to špatný, jako já mám trochu respekt teďka z té motorky, nechci to položit, 7.6. mám motoškolu celý den na okruhu a do té doby chci tu motorku tak jako uchovat v nějakém bezpádovém stavu, tak pomalinku polhoučku, no. Ale tohle to fakt není špatný, tak jo, mějte se a se vám to líbí.